Vítejte. Ráda vám ukážu, co je to technika Access Bars a proč na techniku Access Bars přijít třeba právě ke mně. Představte si, že na chviličku dokážete vypnout všechny své starosti, stresy, strachy a problémy. Uvelebíte se na lehátku a po dobu 60 minut budete odpočívat v hluboké relaxaci. Průvodce, tedy já, pomocí jemného dotyku na 32 bodech na hlavě sklidní vaše vědomí a propojí ho s energií vašeho těla. Tím získáte nadhled nad vašimi problémy, stresy a spustíte si léčivé tělesné procesy. A jaké oblasti našeho života tato technika řeší? Za prvé, zbavíme vás všech předsudků ohledně věku a stárnutí. Aktivujeme laskavost, vděčnost a klid. Naučíte se přijímat i dávat. Pro úspěch zrušíme veškerá naše omezení a otevřeme se hojnosti. Všechny nepotřebné myšlenky pustíme. I bloky ohledně peněz a zdraví. Vyčistíme to, co bylo předáno do našeho života našimi předky. A vlastně vybalancujeme komunikaci a sny. Dostanete se do rovnováhy. Takže já se ptám, jaký bude váš život? Co vše se může změnit a zlepšit? Jaké nové zdroje energie můžete u sebe objevit? Ráda vás v koučovně přivítám a bársy vás provedu. Zde máte na mě kontakt, jmenuji se Dáša Červenková, jsem certifikovaným průvodcem techniky Access Bars.